Nejdůležitější věcí, na kterou jsme při vývoji nové Hondy Civic mysleli, byla bezpečnost pro každého. Nejen pro posádku vozu, ale také pro ostatní účastníky silničního provozu, jako jsou cyklisté nebo chodci. Společnost Honda disponuje moderním zařízením pro provádění crash testů, které se nachází v japonském městě Tochigi. Zde byl nový Civic podroben nárazovým zkouškám, při kterých byly testovány kolize s vozidly různých velikostí a hmotností pod různými úhly a při různých rychlostech. Chtěli jsme se ujistit, že našim zákazníkům poskytneme nejvyšší možnou bezpečnost v reálném provozu. Tohoto stavu se podařilo dosáhnout díky konstrukci karoserie s technologií nárazové kompatibility, která v případě nárazu pohlcuje energii a pomáhá chránit posádku vozidla i cestující v jiném vozidle v případě srážky. Konstrukce karoserie je tvořená polygonálním rámem umístěným na přídi, jehož úkolem je zabránit deformaci kabiny tím, že síly vznikající při nárazu rozptýlí mimo prostor pro cestující. To je mimořádně důležité v případech, kdy dojde ke kolizi vozidel o různé výšce a hmotnosti. Stejně důležitá jako technologie chránící vás při nehodě je i technologie pomáhající nehodám předcházet či zmírňovat jejich důsledky. Jsem velmi potěšen tím, že systém CMBS byl u modelu Civic poprvé představen právě v Evropě. Systém pro zmírňování následků kolize sleduje vzdálenost vašeho automobilu od vozidla před vámi. Jakmile se vzdálenost zkrátí na kritickou úroveň, vydá automobil zvukový a vizuální signál. Pokud na tento signál nezareagujete, dojde k napnutí bezpečnostního pásu a automobil začne sám brzdit. Čímž v lepším případě nehodě zcela předejde, v horším případě alespoň výrazně zmírní její následky. Pokud by byly touto technologií vybaveny všechny automobily v Evropě, poklesl by podle našich odhadů počet nehod na evropských silnicích o 250 000 ročně. Jsem velmi hrdý na to, že vozy Honda mají pověst jedněch z nejbezpečnějších automobilů z hlediska ochrany chodců. Na tuto oblast se konstruktéři zaměřili i při vývoji nové Hondy Civic. Nový Civic nabízí celou řadu funkcí, které přispívají k ochraně chodců. Například deformovatelné čepy stěračů, konstrukce pohlcující energii v hranách blatníků, závěsy kapoty či povrch předního nárazníku. Tyto aspekty jsou pro mne jako řidiče i chodce velmi důležité. Tento projekt byl velmi náročný, ale výsledky stojí za vynaložené úsilí. Když je představen nový automobil, většinu slávy sklidí designéři. Jsem však rád, že se nám podařilo vyvinout technologie, které řada uživatelů nikdy nepoužije. Naším cílem bylo dosáhnout v testech Euro NCAP 5 hvězdiček. Od roku 2012 budou tyto testy přísnější, naše interní testy však ukazují, že budeme schopni jejich požadavky splnit. Nový Civic jsme zkonstruovali tak, aby patřil mezi nejbezpečnější vozy v dané třídě.